Půl roku abstinuji od konopí. Byl jsem předtím závislý? Proč jsem vlastně přestal? Jak se mi vůbec povedlo přestat? Jak jsem toho půl roku přežil? A proč se ke konopí vracím? Nejen to se teď dozvíš. Ale proč ti o tom všem vlastně říkám, když jsem takto osobní věci nechtěl vůbec dávat veřejně, ale jen na své Hero Hero. Mimochodem odkaz v popisku. Přijde mi totiž, že spousta lidí nemá zrovna nejzdravější přístup ke konopí, stejně jako já jsem neměl. Proto bych se rád podělil o svou cestu a třeba tím někoho inspiroval. Tímto videem rozhodně nikoho nenabádám k užívání jakékoliv psychoaktivní látky, ale právě naopak. Ještě bych rád jen zdůraznil, že rozhodně nejsem žádný odborník, jsem prostě random týpek na internetu, který si prošel abuzováním konopí. No ale abych ti teda uvedl do kontextu, jaký jsem vlastně měl předtím ke konopí vztah. Již během covidu tak jsem se zažil svoje první abuzovací období, kdy jsem hulil víceméně každý den, klidně několikrát denně. Potom jsem si dal takovou měsíční pauzu, po které jsem se ke konopí vrátil a zhruba rok a půl se mi to dařilo držet v takové, nazvěme to, rozumné udržitelné míře. No ale teď se dostáváme k tomu hlavnímu, o čem jsem chtěl mluvit, a to je období posledního zhruba 3/4 roku. Před zhruba 3/4 rokem v mém životě nastala jedna taková situace, o které tu ale příliš detailně mluvit nechci. V kontextu tohoto videa šlo ale primárně o to, že mi to totálně dojebalo motivaci, vykolejilo mě to z mých zdravých návyků, které jsem si do té doby vybudoval, a celkově mě to dalo do takového, řekněme, depresivního stavu. Právě tyto depresivní stavy a nedostatek motivace způsobily mé druhé období abuzování konopí. V tomto období jsem tak hulil zhruba 6x za týden, jednou až 2x denně, což sice není zdaleka tak hrozné jako mé první abuzovací období, nebo jak na tom mohou být jiní lidé, co abuzují konopí. Ale to, že na tom člověk může být ještě hůř, rozhodně není žádné ospravedlnění proto, aby v tomto stavu zůstal a nějak se nesnažil ho zlepšit. Toto období trvalo 2 měsíce a celou dobu jsem věděl, že mé chování není rozhodně zdravé ani udržitelné. Celou dobu jsem s tím něco chtěl dělat, ale v takovém psychickém stavu jsem to prostě nezvládal. Nezvládal jsem sice přestat úplně, ale dařily se mi alespoň nějaké malé krůčky a i ty se počítají. Místo toho, abych prohulil úplně celý den, každý den, tak se mi dařilo následující. Nehulil jsem hnedka od rána, ale dařilo se mi to posunout třeba až na odpoledne či dokonce na večer. Taky se mi alespoň dařilo zhruba jednou týdne celý den nehulit vůbec. To však nemění nic na tom, že celé to období zdaleka nebylo optimální. Celé to období však bylo velmi efektivním učitelem pro jednu věc, a to je přijímat situaci takovou, jaká je. Rozhodně tím ale nemyslím, že by člověk měl vzdát snahu tu situaci zlepšit. Naopak mi přijde velmi důležité se situací něco dělat. Jenomže situace nejde změnit ze dne na den, nepřijde mi tak vhodné se tím trápit, ale situaci přijímat takovou, jaká je, což jsem právě předtím nedělal. Mimochodem, kvalitní zelený čaj koupíš u mě na Instagramu, odkaz zase v popisku. No dobře, ale co teda na celé situaci bylo tak špatného a proč jsem ji chtěl změnit? Nadužívání konopí totiž způsobuje celou řadu problémů. Například zkracuje fázi REM spánku, která je důležitá zasnění, ukládání vzpomínek do dlouhodobé paměti a pomáhání při emoční regulaci. Zhoršená kvalita spánku tak může prohlubovat deprese, dále snižovat motivaci, způsobovat brain fog a problémy s pamětí. Nadužívání konopí také může způsobovat asociálnost, vyhýbání se sociálnímu kontaktu. Člověk je však velmi sociální živočich, kterému sociální kontakt prospívá. Jeho absence tak může dále celý psychický stav jen zhoršovat. Mimochodem, tohle tričko je od Checked Substance, českého harm reduction projektu, takže pokud tě tahle problematika zajímá, či si jen nechceš ublížit, určitě mrkni na jejich Instagram, odkaz jsem ti nechal dole v popisku. Jaké jsou tedy způsoby, jak se zbavit závislosti na konopí? U této části bych jenom znovu rád zdůraznil, že rozhodně nejsem žádný odborník a tohle je čistě jen můj názor a nějaké jako informace a znalosti, které se mi povedlo nahromadit z internetu. Efektivním způsobem, jak snížit frekvenci svého užívání, může být vybrat si jen ty války, které můžeš vyhrát. Myslím tím to, že si neřekneš, že ze dne na den přestaneš, i když víš, že bys to stejně nezvládl. Naopak na to půjdeš po malých krůčcích, které víš, že zvládneš. Můžeš si tak právě třeba říct, že jeden den v týdnu se nezhulíš. Nebo že se třeba nezhulíš hned ráno, ale necháš to až na odpoledne či na večer. Může to klidně ale být i ten úplně nejmenší krůček. Jakože si dáš třeba jen o trošičku menší dávku, či se zhulíš až za 5 minut od toho, co si původně chtěl. Když ale nebudeš mít takto jasně daný cíl a budeš mít spíše myšlenku, že se jako obecně snažíš snížit svou frekvenci užívání konopí, nemusí to být tak efektivní. Při každé příležitosti se zhulit, tak budeš mít myšlenku, že bys tolik hulit nechtěl. Někdy se ti opravdu podaří se nezhulit, ale většinou pravděpodobně
podlehneš bažení. Tvůj mozek tak vlastně zjistí, jak dosáhnout kýženého stavu zhulenosti. Časem se tak naučí, jak dělat silnější a efektivnější cravings. Proto když si řekneš, ve kterých válkách nechceš bojovat a kdy si dovolíš se zhulit, nebudeš tak trénovat svůj mozek, aby dělal silnější a efektivnější cravings. Nebudeš se tak vlastně cítit špatně ani za to, že se zhulil, že si prohrál, protože si vlastně neprohrál, když si vůbec bojovat nezačal. Naopak války, ve kterých se bojovat rozhodneš, tak budeš mít větší pravděpodobnost, že vyhraješ. Postupně si tak vybuduješ vyšší důvěru v sebe sama a budeš vědět, že když si něco řekneš, tak to opravdu dodržíš. Časem tak efektivně budeš moct bojovat ve více a více válkách. Další efektivní způsob, jak se zbavit závislosti a negativních návyků celkově, mi přijde najít smysl v životě. To je sice velmi jednoduché říct, ale vlastně jak na to už může být velmi obtížné a je to celá kapitola sama o sobě. Možná o tom někdy taky natočím video, tak určitě odebírej, ať ti neuteče. Obecně jde ale o to najít takovou nejhlubší vnitřní motivaci. Takovej stále hořící vnitřní plamen, který neuhasne ani v těch nejtěžších chvílích života. Najít v životě nějaký smysl vlastně souvisí i s dalším způsobem, jak se zbavit závislosti. Závislost je nějaká aktivita, které když se snažíme zbavit, vzniká nám tak prázdný prostor. Kdybychom tento prázdný prostor nezaplnili, budeme tak mít větší tendenci ho zaplňovat zpátky tou závislostí. Může tak být velmi efektivní závislost nahradit právě jinou aktivitou. Tento princip může být ještě o to účinnější, když nám právě daná aktivita dává i smysl. A jak se teda povedlo přestat mě? No, já vlastně pořádně sám nevím. Nějak to přišlo vlastně ze dne na den. Prostě jsem si vybíral jen ty války, které jsem mohl vyhrát. Jak jsem říkal, zhruba jednou za týden se mi podařilo vybrat si den, kdy jsem celý den vůbec nehulil. Když už jsem za sebou měl jeden den, řekl jsem si, tyjo, co kdybych vydržel ještě další, mám pocit, že teď na to mám energii. To jsem opět zvládl a když už to byl takhle třetí den, tak jsem si říkal, tyjo, to by bylo fakt hustý, kdybych to vydržel celý týden. No a celý týden jsem vydržel. Potom jsem si to takhle tak nastavil na dva týdny, na měsíc, dva měsíce, do konce roku. A potom to došlo až do bodu, kdy jsem teď půl roku bez hulení. Což je skvělý výkon na to, že jsem ze začátku vůbec nevěřil, že to zvládnu týden. Kdybych si ale hned ze začátku dal cíl, že to chci vydržet půl roku, tak bych měl velmi silné cravings a dost pravděpodobně bych podlehl již ten první týden. Tím, že jsem ale šel takhle po malinkatých krůčcích a vybíral jsem si jen ty války, které jsem věděl, že můžu vyhrát, tak cravings byly víceméně úplně minimální. Cravings jsem sice měl minimální, ale za to jiné abstinenční příznaky byly dosti znatelné. Taková ta klasika, jako je zhoršená nálada, podrážděnost, velmi živé až lucidní sny, buzení se úplně propocené během noci několikrát za noc. Po týdnu až dvou se ale celý organismus začal vracet do původního stavu. Abstinenční příznaky tak byly na ústupu a začaly se projevovat nesporné benefity abstinence. Konečně kvalitní spánek, zvýšená motivace, zlepšená paměť, čistá hlava a celkově bystrá mysl. Člověk si tak užíval aspekty střízlivosti, jako si dřív ze začátku užíval aspekty toho být zhulený. Jakoby se střízlivost stala novou preferovanou drogou. No ale když tady popisuji veškeré benefity abstinence, proč bych se ke konopí vůbec chtěl vracet? Konopí má částečně efekty jako psychedelika, může tak být efektivním nástrojem pro sebepoznání či spojení se s přírodou. Když se tak k němu budu stavit jako k psychedeliku, pro mé osobní hodnoty jeho užívání může mít více benefitů než negativ. Ale ty to kurva nehul. Stejně jako psychedelika mohou být také využívaná pouze pro jejich rekreační potenciál, tak ani u trávy bych ten rekreační potenciál úplně nezavrhoval. Věc, která mi už ale rozhodně zdravá nepřijde, je, když člověk užívá konopí jako coping mechanismus, jak se vypořádat s náročnými emocemi. To je leda tak skvělý způsob, jak se dostat do celého koloběhu závislosti a abuzování. Když by tak člověk chtěl sáhnout po konopí jakožto coping mechanismu, je to skvělá příležitost proto se zastavit a zamyslet, jestli neexistuje efektivnější řešení. Teď mě tak napadl vlastně další důvod, a to je, že úplná abstinence by mohla být válka, kterou bych nemusel vyhrát. Dřív nebo později by mě cravings mohly dohnat, což by mohlo mít teoreticky horší následky než kontrolované užívání. Konopí má sice určité aspekty psychedelik, zároveň se od nich však ale znatelně liší. Proto je důležité k němu přistupovat i jiným způsobem než k psychedelikům. Já jsem si tak u mého užívání rozhodl určit určité mantinely, pravidla, bojovat jen v těch válkách, které vím, že můžu vyhrát.
Nechtěl jsem ty pravidla mít zase extra přísná, protože potřebuji vědět, že to fakt dokážu dodržet. Některé hranice jsou tak trochu volnější, ale rozhodně to nebude tím způsobem, že bych se snažil to rvát prostě úplně na ten limit. Takový hlavní pravidlo, které jsem si nastavil, tak se týká frekvence užívání. Řekl jsem si, že během jednoho měsíce tak se budu moct zhulit maximálně 3x, s tím, že minimální rozestup mezi jednotlivým zhulením musí být alespoň týden. Zároveň to nebude tím způsobem, že jedna session by mohla vypadat tak, že prohulím úplně celý den, ale budu moct reduzovat maximálně jednou. Také jsem si řekl, že když budu hulit, tak bych to chtěl mít naplánované alespoň den předem a tím se vyhnul nějakému impulzivnímu užívání. A hlavně žádný kýble. Taky nechci hulit hnedka po ránu, ale tady tohle pravidlo je takové volnější. Také bych se raději držel nižších dávek, než se zbytečně přihulovat, a taky mi přijde fajn držet se konopí či kartridží, které mají vyšší poměr CBD oproti ostatním psychoaktivním kanabinoidům. No ale co v případě, že svá předem stanovená pravidla poruším? V takovém případě mi přijde velmi důležitá sebereflexe, abych celé situaci porozuměl a nějakým způsobem ji analyzoval, proč jsem vlastně udělal to, co jsem udělal. Na to mi přijde fajn pobavit se s nějakým blízkým kamarádem, anebo journaling. mizuart.cz, kod filozof 10 pro 10% slevu. Při opakovaném porušení by za zvážení rozhodně stála úplná abstinence. Říkám si, jestli vlastně nebude jednodušší nehulit vůbec, než snažit se to regulovat a hulit jenom trošku. Mám tak vlastně obavy, že i kdyby se mi užívání dařilo regulovat, tak může přijít nějaká velmi náročná situace jako minule a úplně mě vykolejit. Ať už to ale dopadne jakkoliv, že se mi užívání bude dařit regulovat, že třeba nebudu potřebovat hulit vůbec, zjistím, že mi konopí nedělá dobře, anebo je pro mě prostě příliš náročné regulovat jeho konzumaci. Tak jako tak, porušení těchto pravidel není konec světa a ať nastane jakákoliv situace, může to být skvělá příležitost pro sebepoznání a následný růst. Zanedlouho mě čeká rituální ukončení pauzy, takže si na psychovid.cz půjdu pořídit nějaké sběratelské předměty s kódem filozof 10. Dnes nastal ten den, kdy se jdu rituálně zhulit. Na komentáře napište, jestli radši smažíte nebo smažíte. Mám tady k tomu CBDčko a tentokrát to neříkám jenom z legálních důvodů. Opravdu je to CBDčko s 1% THC. Tuto část však najdeš jen na mém Hero Hero, které je pouze za 3 eura měsíčně. Levnější už to nebude. Podpoříš tím mou tvorbu a za měsíc to klidně můžeš zrušit. Takže odkaz v popisku. Bych do toho mohl nějak jako spadnout znovu. Nepříjemné úzkostlivé stavy. Zvláštní prázdnotu, nebo jak to popsat? No ale teda povedlo se mi v tom stavu najít to, kvůli čemu se ke konopí vlastně vracím? Jednou závislák, vždycky závislák. Ale ta myšlenka tam byla. WTF, kámo, ty světla tady jsou úplně geniální. To je úplně skvělý, to je úplně skvělý. A tím vlastně veškeré cravings a myšlenky na hulení pominuly. Když si to dokoukal až sem, určitě se ti bude líbit i tohle video.